Vánoční výstava v Zoberském muzeu patří již tradičně k nejnavštěvovanějším muzejním akcím. Pořadatelé volí osvědčenou expozici zuberských floristech, doplněnou každý rok dalšími vystavujícími. Letos je vstupní část muzea věnována výrobkům rožnovské iskérky. Nám se zdá, že je to ideální doba pro to, aby rožnovské sdružení Iskérka se mohlo představit také svými výrobky. Expozici Iskérky doplňují korálové vánoční ozdoby Martiny Smočkové a pečvorkové předměty od Pavly Petřekové. Hlavní výstavní místnost se letos proměnila ve vánočně nazdobený bytový interiér. Chtěli jsme letos přiblížit návštěvníkům vlastně tu atmosféru Vánoc v tom domácím prostředí, takže vlastně ta hlavní místnost je naaranžovaná tak, že vlastně imituje pokoj, obyvací pokoj, jídelnu. A chtěli jsme taky ukázat, jak to může být třeba doma nazdobené. Kromě známých jmen zuberských floristek Jana Jaroňová, Kateřina Solanská a Kateřina Holišová se na výstavě poprvé představuje teprve 16-letá nadějná Marie Krupová, nositelka bronzové medaile z mistrovství republiky ve floristice juniorů. Je to můj koníček a věnuju se tomu asi od 7. ročníku základní školy, tož je asi ten 4. rok. Letos jsme zapojili i nějaké materiály z kožešiny a kombinovali jsme vlastně různé nejrůznější materiály k sobě. Největší letošní trend vlastně letošních Vánoc je kombinovaná krémová, šedá, hnědá, všechno v takových těch zemitých barvách. Výstavu doplňují vánoční přání dětí ze zdejší základní školy, které každoročně připravují v rámci charitativních aktivit pro hnutí Stonožka. Otevírací doba v muzeu na Petrohradě je denně od 10 do 12 a od 14 do 18 hodin.